Ne, aby to šlo. Má pravdu, šlo by to. No, já nikdy o nikom, kdo by změnil talent, neslyšela. Má pravdu, nejde to. Hele, vy děláte věci, které jsou překrásné a kouzelné a důležité. Ale já... Víte, to chcete, abych strávila celý život drátováním hrnců. Chci po vás jen, abyste to se mnou zkusili. Já ti pomůžu, zvonilko. Děkuji ti. Já taky, bude to švanda. No, všechno je jednou poprvé. Za pokus nic nedáme. Mně to pořád přijde trochu praštěné. Takže, na první hodině vodního výlení se naučíme, jak čeřit jezírka. Tak jo. Nebo tě naučím rozumět zurčení potůčku. To zní taky skvěle. Ne, mám to, mám to! Kapky vody? V pavučinách! Poleď, ukážu ti, jak se dělají. Hodně štěstí! Držíme ti pěsti! Tak, zlom vás! Udělej z dlaní pohárek, naber do něj vodu a... Počkej, víš, co je kapka rosy? Tohle je podobné. Musíš být soustředěná. Už jsem. Jdeme. Teď se dívej. Tahle část je trochu ošemetná. Chce to notnou dávku šikovnosti, abys... Kde máš kapku? Zapomněla jsem kapku. Holky, já mám... Nic. Žádný strachy, hlavu vzhůru. Ty to zvládneš. Bravo, to je ono, jde ti to, seš... Zvonilko, pomal. Ne, zlato, musíš... A možná, kdybys... No, musím uznat, že vytrvalá je. Zvonilko, jak vidno, kladívka nezáří. Pro nic za nic. No víš, podle mě si spíš víla světlonožka než vodní víla. Pak to tu máme. Nevíš, kde je? Že tamhle je? Ne, to bych neřekl. Ne, práce se jí. Vrší. Vrší?